Město. Pojď. Pojď. Hop. Město. Město, hop. Dobře, a zostaň. Sadni. Tak. Dobrý. Dobrý. Šikovný chlapec. Dobrý. Šikovný si. Šikovný. Ku mně. Pojď. Ku mně. Pojď. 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 No pojď, Zlatko. Tak, sadni. Sadni. Nie, sadni. Sadni, Beninko. Sadni. Čo, vrtule? Sadni. Nie. Sadni, Beninko. Na posteli to ti to ide lepšie. Pojď. Hop. Sadni. Dobrý. Na posteli nám to ide, na zemi nie. A čo, vrtulka? Ty nemôžeš. Ty si vypasená. Dobrý, Beninko. Šikovný.